osiko. Slovo osiko obsahuje siko. Víte, co ještě obsahuje siko? Ano, přesně tak. Sikora, trenér. Náhoda? Já myslím, že ne. A to není všechno. Víte, kdo ještě je trenér? Ano, přesně tak. Kyselý, kyselé rybičky, ryba. Pokud se na rybu podíváte z profilu, má jedno oko znak iluminátů. Ale pokračujme dál. Junioři Třince hrají zápas 24.2. 24/2 Třinec obsahuje slovo 3. Osiko je jedno slovo, 3 + 1 se rovná 4. 12/4 rovná se 3. Stejně jako 3 strany trojúhelníku. To už nemůže být náhoda. Junioři Osika jsou ilumináti. Přijďte podpořit ilumináty v zápase proti Vítkovicím 24.2.2015 v hale Stars od 19 hodin.